pánové, milí hosté. Já vždycky, když tady stojím, tak přemýšlím, co mám říkat, protože si pro jistotu nikdy nic nechystám. Já jsem ráno zahajoval festival a říkal jsem, to je vlastně krásný rok, protože máme 60. výročí založení školy, 56 let existuje divadlo Variace, 46 let existuje sbor Gymnázia Otrokovice, 44 let festival. A když nad tím takhle přemýšlím, věkově jsem někde ke konci jaksi toho výčtu, respektive z toho pohledu, jak jsem to říkal na začátku, tak jsem si říkal, no vlastně mě ten festival a ta škola provází celý život. Kromě toho, že oba mý rodiče na té škole učili, tak ráno, když Michal Minář, ředitel Otrokovické besedy, uváděl festival a vzpomínal na svého otce, který byl jeho zakladatelem. Takže já vám mohu na ten úvod jenom popřát, abyste se skvěle bavili. Než zahájíme, bych pozval na jeviště pana starostu. Děkuji, dámy a pánové, hosté. Pan ředitel na mě napráskal, teda, že jsem 60, ale já jsem na to docela pyšný, protože škola Gymnázium Otrokovice má rovněž 60. a já jsem samozřejmě ten, který prošel tuto školou a řekl bych, že mám na ní nesmazatelné vzpomínky do dnes. Co říci, já jsem hlavně přišel, a ne abych řečnil, se přiznám, ale abych byl divákem dnešního programu, na který se moc těším. Nicméně pár slov o gymnáziu. Tady zaznělo, že gymnázium, pan ředitel si pamatuje, má mladou hlavu ještě, tak si pamatuje výčet historii gymnázia a řekl bych, že dobré věci trvají. A proto jsem moc a moc rád, že máme ve městě gymnázium, které má akce, které mají svůj význam, které oslovují město, oslovují občany a určitě, pokud by ta kvalita tam nebyla, tak už dávno by akce gymnázium zaniklo. Takže já jsem moc rád, že tady jsou v Otrokovicích a popřeju gymnáziu Otrokovice moc a moc štěstí a moc dobrých studentů, dobrých kantorů do další 60. Přeji vám hezký večer. Děkuji za krásná slova a mně už nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný kulturní zážitek. Tak, dámy a pánové, už nás čeká první číslo. Je krásným zvykem, že Gymnáziu Otrokovice, respektive vedení naší školy, se vždycky povede získat pro večerní vystoupení nějakou zvlášť pěknou povedenou perličku. Tou je dneska jazzový orchestr Gymnázia Zlín Lesní čtvrť, který si připravil vzpomínku na Jaroslava Liška. A já bych vybídla přítomné studenty maturitního ročníku, aby si zvláště dobře prohlédli vedoucího tohoto souboru, pana magistra Lubomíra Kovaříka, protože ten byl jmenován na náš ústav jako předseda jedné z maturitních komisí. Takže ho uvidí v pondělí trošičku v jiné roli. Přeji vám krásnou zábavu. Dobrý večer, vážení přátelé. Dovolte mi, abych využil času, než se tady naskládá zhruba 40 až 50 studentů, nevím, kolik dneska večer se nás tady sejdeme v kolika lidech, ale já věřím, že to bude skoro v plném počtu, protože náš soubor samozřejmě tvoří také maturanti. Někteří zbaběle mě nahlásili, že bohužel vznikli, že musí studovat, musí připravovat na maturitu, omluvil jsem je, ale někteří jsou mezi námi, takže to si velmi považujeme, že se vlastně rozloučí také s naším orchestrem. Dovolte mi několik slov jenom z historii našeho orchestru. Náš orchestr vznikl v roce 1996. Zpočátku nás bylo jenom stovka asi, ale později, jak vzrůstal zájem studentů, tak jsme se rozrůstali, až se nám podařilo získat 3 zápisy do Guinnessovy knihy rekordů jako největší studentský orchestr na světě.
A to nás bylo 456 studentů, což je opravdu úctyhodný počet. Měli jsme několik koncertů v Městském divadle ve Zlíně. Divadlo nám nepovolilo více studentů, protože měli obavy, že se propadne pódium, takže jenom v tomto počtu. To je skutečně oficiálně zapsáno a můžete se přesvědčit, že jsme byli opravdu jako největším orchestrem studentským. My jsme v té době doprovázeli velmi známého folkového zpěváka Vlastu Redla. Rok předtím jsme hráli jenom v 350 lidech, to jsme asi doprovázeli skupinu Fleret. A tak postupně to gradovalo, až jsme zjistili, že už není fakt místo, kde by se dalo vystupovat. Otrokovice nás opakovaně odmítli, že bohužel, protože v té době bylo ještě to menší pódium, že se nevejde 500 studentů na pódium, tak my jsme zbavili, řekli, že budeme hrát venku, zase pršelo, nešlo to. Takže až vlastně od roku, myslím, 2003-2004 jsme se zúčastňovali. Já jsem ale poprvé na festivalu účinkoval před 30 lety, ještě v době, kdy jsem působil tady v Otrokovicích. V dnešní den tato kapela jazzová tam zahraje tři písničky. Jsou to od Jaroslava Ježka. První písnička Svíta, druhá písnička Don Juan Waltz. Třetí písnička bude písnička zajímavá, tu nesložil Jaroslav Ježek, ale složil naopak Jiří Suchý. To je píseň, kterou Honky Tonky Blues určitě znáte, kterou jsme naopak my zpívali v loňském roce Jiřímu Suchému jeho narozeninám. Osobně byl z toho velmi dojatý. To jsem napsal takový pětihlas, takže to se budete možná divit, jak se dá Honky Tonky také pojat. No a poslední písničkou, kterou jsem s vámi rozloučil, bude píseň Nebe na zemi. Určitě dobře znáte z filmu, který teď byl v televizi. Tmavomodrý svět. Všechny tři písně nám zaranžoval vynikající aranžér pan Milan Vidlák, dlouholetý člen orchestru Gustava Broma, který je naštěstí dnes mezi námi a můžeme ho přivítat. Prosím pana Vidláka. Který slíbil, že bude se jenom klanět jako aranžér a že se s námi dokonce zahraje dvě sola v první a ve třetí písničce, takže uslyšíme jeho umění. A my jsme, ještě abych vzpomněl, my jsme doprovázeli celou řadu vynikajících solistů, jazzmenů v několika minulých letech. Emila Vitlického, či to jméno znáte dobře, Zuzku Lapčíkovou, ta sice patří trošku spíš do folkloru, ale také se věnuje jazzu. Felixe Slováčka, zajisté také dobře znáte. A hráli jsme Jiřímu Kornovi a Petře Janu a dalším, dokonce Pavlu Šporcovi a podobně. Takže celá řada těch známých osobností se s náma setkala a většina z nich naštěstí s náma dokonce hrála. V letošním roce, my jsme to štěstí, že jsme přivítali na našem koncertu, který byl 30. ledna ve Zlíně, dva vynikající jazzmeny. Jedním byl už, jak jsem zmiňoval, Milan Vidlák a druhým byl pan Josef Bažík Pavelka, vynikající trombonista, jeden z nejlepších jazzmenů českých, kterého znáte účast televize, hrál 30 roků s orchestrem Karla Gotta, s Felixem Slováčkem a v desítkách dalších souborů. Takže ten s námi vystoupil a slíbil, že určitě 16. května bude také tady na pódiu, bude s námi opět hrát. Bohužel náhle zemřel, takže dovolte mi, abychom tento koncert věnovali jeho památce. Takže nechám už řeči a pojďme se poslouchat do krásné hudby Jaroslava Ježka. Thank you.
Thank you.
hraječek. Každý ráno na piano hraječek, hraječek. Honky tonk, honky tonk, honky tonky blues. Každý ráno na piano hraječek, hraječek. Každý ráno na piano hraječek, hraječek. Honky tonk, honky tonk, honky tonky blues. Nikomu kromě mě vadí, že to piano nevadí. Ty hraječek, já už jsem řekl svý honky tonky blues. Každý ráno na piano hraječek, hraječek. Každý ráno.
jazzovému souboru Gymnázia Zlín Lesní čtvrť za nevšední umělecký zážitek, bylo to úžasné. A já ještě dodatečně mezi námi vítám ředitele Otrokovické besedy, magistra Michala Mináře, a to jednak tedy z titulu jeho funkce, a hlavně ho tady vítám jako syna svého otce, protože právě jeho tatínek, bývalý ředitel Gymnázia Otrokovice Ivan Minář, založil tento festival. A omluva je jasná z hlediska úkolů. V našem hektickém uměleckém životě není čas na předlaky. Tak, v této chvíli nás tady čeká jiný druh umění, které by mělo potěšit naše oči. Vedoucím celé této části večera je magistr Artium Martin Pavliš, který už několik let zdobí nejrůznějším způsobem naši školu a přiměl studenty k tomu, aby neustále, tady musím říci, lezli do našeho společného kabinetu, nosili mu obrazy, fotografie a nejrůznější další artefakty, jimiž zmíněný Pavliš zavaluje naše společné stoly. Takže doufám, že nyní teda uvidíme něco krásného, co se z toho všeho tedy vylouplo. Dobrý večer, dámy a pánové. Mé jméno je Jakub Julina a jsem studentem druhého ročníku Gymnázia Otrokovice. Dnes je mi obrovským potěšením vás provádět naší čtvrthodinkou. Budu vám dnes uvádět různé výtvarné práce mé školy. Jako první bych vás chtěl upozornit na obrazy a fotky, které visí ve foaje po mé levé ruce. Nyní budeme mít možnost společně zhlédnout dvě animace. První s názvem Náš domov, druhá s názvem Neočekávaná cesta do naší školy. Přeji příjemnou podívanou. Vytvořili žáci třetího ročníku Adam Hemžal a Jindřich Martínek. Nyní přichází zlatý hřeb mého večera a tímto mi dovolte, abych vás přivítal ještě jednou na třetím ročníku módní přehlídky tříd 2A a 6. Gymnázia Otrokovice. Jako první přichází model Broskvová, který nám předvede Tereza Buňková. Tento model si navrhla a sama ji vytvořila Aneta Havlíčková. Druhé šaty nám předvede Zuzana Gregorová. Zatím mi to stojí hodiny a hodiny tvrdé práce Veroniky Popelkové, která je nazvala Duhová. Thank you.
čeká pánská dvojice a jako první přichází Lukáš Kratochvíl ve svém obleku, který nazval recyklovaná sportovní vesta. Lukáš si svůj model sám navrhl a také vytvořil. Mužským modelem je Star Wars prodavač novin od Michala, který nám předvede i lokadlet. Pohledem na Bendulku Obdržálkovou. Šaty s názvem Malé černé si ušila sama. Jejím protižkem je model od Anety Hamelové s názvem Sahara, který nám předvede Tereza Táborová. Šaty od Adély Mlčákové, černobílá, které nám předvede sama autorka. Jako další v sérii přichází šaty bílo-černé od Terezy Totkové, která je sama sobě modelem. Naše květinové dítě, což není nikdo jiný než Tereza Máselníková, která si své šaty vyrobila s pomocí Aničky Juráskové. Čtveřice pánů Jiří Majer, Jan Janda, David Hel a Robert Janda vytvořili šaty s názvem Modré z nebe dle návrhu Jiřího Majera, které perfektně padnou jejich spolužečce Natálii Aguilarové. Ve spolupráci s Markem Havlovičem vytvořila bombónek, což jsou šaty, které nám den předvede nikdo jiný než Alena sama. Nyní přichází to, čeho se všichni pánové nejvíce děsíme. Konec svobody. Jsou to šaty, které nám předvede Klárka Fridrichová, která se s Veronikou Malou a Štěpánem Daňkem podílela na jejich realizaci. Na závěr se nám představí sama Savontínka Štěpánka Muchová, která společně s Dominikou Řehákovou a Milanem tyto šaty vytvořila.
nyní již poprosím všechny modely a modelky, aby sem přišli za námi na pódium ještě jednou, abychom se mohli pokochat pohledem na ně. Prosím, obrovský potlesk pro Martina Pavliše, učitele výtvarné výchovy. Bez jeho dohledu by tato práce nemohla vzniknout. Že budu s naprosto jinými pocity teď zkoumat chyby v písemce z naturalismu, kterou vyrobili právě ty dámy, které před vámi teď tady pochodovaly, pochodovaly to bylo ošklivé slovo, krásně se vznášely v úžasných modelech, strašně jim to slušelo. Takže děkujeme našim studentům, děkujeme kolegovi Pavlišovi a přichází znova hudba. Do jisté míry pro vás to bude překvapení, protože jste byli zvyklí, jako rodiče dětí, které tady účinkovali na sboru, vídat sbormistra kolegu Macka, který byl ovšem letos vystřídán staronovou kolegyní magistrou Pavlínou Králíkovou, což je fantastická, neuvěřitelná ženská bytost. Milé dámy, poslouchejte. Tato půvabná dáma, která za chviličku vejde na scénu, je nejenom maminkou tří malých dětí, nejenom zvládá dům a zahradu, nejenom je skvělou učitelkou, věnuje se umění, ale krom toho také drátkuje. Já nevím, jestli vás teď napadlo třeba drátkování parket, ale vy jste už, řekla bych, mladší, tak to možná ani neznáte. Ona vyrábí neuvěřitelné předměty pomocí nejrůznějších tenkých drátků a těmito předměty také obdarovává své kolegy. Takže jako projev přízně od ní dostáváme to stromeček štěstí. Já jsem třeba dostala sovu. Vyrábí neuvěřitelné věci. Prostě je to taková ta žena, která stíhá absolutně všecko a přitom se tváří, jako by to nic nebylo. Takže nyní posoudíte, jak tedy zvládá svůj sbor. Dobrý večer. Přemýšlím, když tady tak krásně jsme a stojíme, co se dnes ještě přihodí, malinko opatrně našlapujeme a snažíme se už nic, aby se nepřihodilo. Před chvílí se, včera jsem strávila do půlnoci u houslaře, dnes se nám, je to asi 2,5 minuty, strhal smyčec od houslí, takže mě neuvidíte hrát na violu, protože jsem zapůjčila houslím svoji violový smyčec, ale vy jste báječné publikum, to je na první pohled vidět, když si mě dokážete prostě představit s violou. Na požádání zahraju po přestávce. Přesně takové publikum potřebujeme, děkuji. Začínáme africkou písní kmene Xhosa, Soto a Zulu. Amen. Chválme Boží jméno. Amen. Amen.
písní, která je také tak trochu z Afriky. To byste nevěřili, basa je báječné ozvučené těleso a když nemáte bonga bubínky, báječně se hodí. Thank you.
i národy v Polynésii mají svou lidovou hudbu. Kasiansi Patokan. Kasiansi Patokan, Matiko. Formy žertovného, satirického, možná současného, nějaké společenského charakteru. Autorem slov tohoto kupletu, který teď uvidíte a uslyšíte, u kupletu je důležité totiž stejně vidět, jako slyšet. Takže uvidíte a uslyšíte kuplet. Autorem slov je Eduard Bass. Český novinář, konferenciér, prozaik, také ředitel pražských divadel Červená sedma a Rokoko. Dlužno dodat, že vyobrazení k našemu kupletu pomáhal malovat pan Martin Pavliš s kvartou našeho gymnázia. Studenti, kteří ponesou tato vyobrazení, jsou povětšinou autory těchto vyobrazení. Jsou opravdu zdářilá. K tématu. Těm dětem. Na každou svini se vaří voda. Každý voda. Děti to své. Thank you.
Skladatelské duo Svěrák Uhlíř skládá písně povětšinou pro děti a žertovného charakteru. Není nutno a tak dále takové písně žertovné, školní, možná i. Ovšem najde se mezi nimi i pár písní, které jsou ne přímo závažného charakteru, ale určené tak trošku k zamyšlení. Ajajaj, ano, přesně tak. Chtěla bych, abyste po ty 3 minutky zhruba, co píseň trvá, věnovali takovému zamyšlení. Píseň se jmenuje Chvál. Řekla bych, že mnozí z nás, mě nevýjímaje, bereme různé věci našeho života jako samozřejmost. Vstaneme, nasnídáme se, jdeme do školy, děti jdou do školy, také shodou okolností do školy, do práce. Ale přes den se vyskytne několik situací, různé okolnosti, které nás nutí to a tam brblat, pak nás v uvozovkách dorazí paní na poště a pořád na něco, jakoby máme tendenci si stěžovat. Je moc horko, je moc zima, prší, zase déšť není, pardon, manžel je také sportovec, ale on se svět nezboří, že jsme ten hokej prohráli, fakt nezboří, vážně ne. Je mi to líto, ale nezboří. Tak bych byla ráda, kdybychom si tak nějak všichni společně s touto písní uvědomili, jaké máme štěstí, že můžeme vstát z postele, protože jsou na světě děti, které prostě žádnou postel nemají. Že se oblečem. Ani oblečení není samozřejmostí. A už vůbec ne, že se nasnídáme, jdeme do nějaké školy, protože třeba široko daleko žádná škola není. Zkusme být na chvíli, aspoň po ty 3 minutky, prosím, rádi za to, kde jsme, co jsme a jak se vlastně máme dobře. Thank you.
Děkuji, musím říct, máte báječné děti.